Krásné září přeju všem zemským znamením a pojďme se podívat na takový speciál a na otázku, co by mohlo být pro vás zajímavé zářijové téma. Tak, kolem vás, podle mě v září, budou takové zvláštní nabídky nebo pocit, něco, co vám bude vonět a znít jako dobrůtka, něco lákavého. Nějaký dojem, při kterém cítíte, že někde něco je nebo bude, ale ne a ne to nalézt. Nějakou dobu to bude skryto. Taková nutkavá touha po něčem, ale přesně nevíte po čem. A nedáte pokoj, dokud to nebudete mít. Ale uklidním vás. Ke konci měsíce se vám nějaké to řešení rozloupne před očima a buď přijde zvenčí přesně to, co potřebujete a po čem jste toužili, nebo si v sobě nakumulujete dostatek odvahy a ráznosti, rozhodnosti k tomu, abyste teda bouchli do stolu a řekli tak jako, co to je. Vyžádali si průkaz totožnosti od toho podivného pocitu nebo nabídky, která tak nějak inkognito pořád nenápadně, leč nápadně poletuje kolem. Zvláštní. Býkům v tomhle hodně pomůže osud. Vy svou šanci snad ani nebudete moci přehlédnout. Otázkou pak je, jak ji pojmete. A je tady k tomu jedna rada. Zkuste se cítit jako vítěz. Pokud vám ten pocit sedí, pokud vám k tomu sedí, pak ano, směle do toho. Pany budou hodně rozmýšlet a přemýšlet. Až v řádu budoucích týdnů, měsíců nebo i let. Pro ně to bude takový rozvážný měsíc. To, co tam bude kolem vás, bude hodně zaměstnávat ve směru do budoucnosti. Budete to chtít hodně promyslet. Než vám to září nabídne to, co vám nabídnout má, tak vy chcete mít pořádek a jasno v tom, co skutečně máte v tuhle chvíli k dispozici a na svém stole. V této vlastnosti a pečlivosti vás září hodně podpoří. Kozorohové to mají asi ze všech úplně nejlepší, protože oni mají v hlavní roli takovou tu ženskou energii nebo růst, péči, to chtění, aby věci byly lepší a takovou tu úrodnou půdu v rukou. Budete mít možná nejjasněji daný směr. Budete to cítit naprosto neomylně. A důležité je v září pojmout život tvořivě, radostně. No a to by se vám mělo zúročit, možná všem znamením. Tak mějte krásné září.